Dnes bych vás ráda přivítala v Berouně, nedaleko golfového hřiště. Za mnou se nachází luxusní nemovitost o dispozici 4+KK, která je v nadstandardním provedení. Pojďme se na ní společně podívat. Prostorný obývací pokoj spojený s kuchyní je ideální pro rodinné setkání anebo pro společenské večery. Dům disponuje 3 ložnicemi a každá má svoji vlastní koupelnu, což zajišťuje absolutní pohodlí pro všechny obyvatele domu. Nyní se nacházíme na horní terase, která nám umožňuje krásný výhled do okolí a pod námi je wellness zóna se saunou a výhřivkou. Přijďte se na ní podívat.